Vítejte ve vzdělávacím programu Energetická gramotnost. Projekt vznikl na Fakultě elektrotechnické ČVUT v Praze, a to za podpory generálního partnera společnosti ČEPS. Víte, jak se nazývá rozsáhlý výpadek elektrické energie? Je to blackout. A co se stane, když takový blackout nastane například v celé zemi? Všichni si umíme představit, jak to vypadá, když nám doma nefunguje elektřina. Světla nesvítí, neuvaříme vodu ve varné konvici, televize ani počítač nefunguje. Když se vybije telefon, tak si ho nedobijeme. Spolehnout se nejde ani na tekoucí vodu, odpady nebo i topení plynem. To vše je na elektřině také závislé. Chaos narůstá, přestávají fungovat světelné signalizace. A to jak na silnicích, tak na letištích. Na čerpacích stanicích si nedoplníme palivo do aut. Nefungují vlaky, metra ani tramvaje. V obchodech si nelze nakoupit, nefungují kasy. A pokud nemáte hotovost, bankomat vám také nepomůže. Potraviny se začínají kazit, protože nefungují ledničky. Po pár dnech by lidé neměli co jíst a pít. Uvádí se, že už po 4 až 6 dnech by nastal totální chaos, anarchie. Lidé by začali panikařit a přestali respektovat společenská pravidla. Zažila naše civilizace už něco podobného? V roce 2003 nastal blackout v oblasti New Yorku, který zasáhl téměř 60 milionů lidí a trval minimálně 2 dny. V některých oblastech dokonce až 2 týdny. Tento blackout oblast úplně ochromil. Kriminalita začala okamžitě růst. Kdyby výpadek trval o něco déle, mohla nastat naprostá katastrofa. Ale i tento blackout bledne ve srovnání s výpadkem proudu na Novém Zélandu. Město Auckland bylo bez energie celých 5 týdnů. Lidé si sice mohli dojet nakoupit do vedlejších měst, ale ekonomické dopady byly i tak katastrofální. Ještě se naštěstí nestalo, že by celá Evropa byla bez elektřiny. Její část ale ano. V roce 2006 blackout zasáhl 15 milionů obyvatel Německa, Francie, Holandska, Belgie, Itálie, Španělska a Portugalska. Právě jsme si řekli, jaké jsou následky blackoutu. Nyní si vysvětlíme, jaké vlastně mohou být jeho příčiny. A abychom to správně pochopili, postavíme si energetickou soustavu úplně od začátku. Uhodnete, co má obrázek znázorňovat? Jedná se o velice zjednodušenou mapu České republiky. Abychom nemuseli zatím řešit zahraniční spolupráci, odřízli jsme naše sousedy. Jaké byly první formy energie, které se člověk naučil využívat? Byly to energie tepelná a mechanická. První nám dodal oheň a druhou pak síla živlů, roztáčející vodní a větrné mlýny. Naučit se využívat sílu přírody člověku ale trvalo velice dlouho. Jakmile na to ale člověk přišel, vývoj se dal rychle do pohybu. Objev parního stroje nastartoval dalekosáhlé společenské a technologické změny, které dnes nazýváme průmyslovou revolucí. Pozornosti vědců neunikla ani elektrická energie. Ta ale neměla širší užití, dokud jeden vědec nepřišel na to, jak ji nejen vyrobit, ale i rozvádět a využívat. Víte, jak se jmenoval? Byl to Thomas Alva Edison, kdo se snažil rozvést stejnosměrný proud do newyorských ulic. Také Praha měla svého Edisona. Mimo osvětlení zavedli i tramvajovou dopravu. Jmenoval se František Křižík a na jeho počest je po něm pojmenována zastávka metra. Všimněte si, jak se lidé stahují z vesnic do měst. Tomuto procesu říkáme urbanizace. S ním se i zvyšují nároky na energii, potřebujeme ji rozvádět do více budov a na čím dál větší vzdálenosti. Uvádí se, že první elektrifikované budovy byly kostel, pošta a hospoda. Tehdy bylo možné rozvádět elektřinu pouze na vzdálenost zhruba 1 kilometr. Dalšímu rozmachu bránilo, že neumíme jednoduše měnit napěťové hladiny. A cože to znamená? Pamatujete si vzorec na elektrický výkon? Výkon je napětí krát proud. Řekněme, že potřebujeme dosáhnout požadovaného elektrického výkonu P. Ve vodičích máme ale velmi nízké napětí, proto musíme dodat vysoký proud. Čím je ale vyšší proud, tím jsou vyšší relativní ztráty. To zjednodušeně znamená, že se dráty ohřívají, energie se teplem vyzařuje ven a ztrácí se velké množství energie. Proto nemůže být vedení příliš dlouhé, jinak by se víc elektřiny po cestě ztratilo, než bychom využili ve spotřebičích. To je drahé a neefektivní. V případě stejnosměrného proudu není možné jednoduše měnit napěťové hladiny. Napadá vás, s jakým řešením přišel Nikola Tesla?
Určitě to všichni víte. Přišel s tím, že efektivnější je využívat střídavé napětí. Když se totiž zvýší napětí pro požadovaný výkon, stačí dodat nižší proud a výrazně se tím snižují ztráty. V našem schématu znázorňují silnější čáry vedení s vyšším napětím. Transformátory snižují napětí, které vede elektřinu do domácností. Tento princip umožňuje dopravovat elektřinu na vzdálenost desítek kilometrů. Takzvanou válku proudů tedy nakonec vyhrál střídavý proud, který se využívá na rozvod elektrické energie dodnes. I když existují také například podmořské, vysokonapěťové stejnosměrné vedení. Vedení nejvyššího napětí se nazývá přenosová soustava. Dále pak pokračuje distribuční soustava, která přivádí elektřinu až k nám. Řízení přenosové soustavy má na starosti Česká elektroenergetická přenosová soustava, neboli státní společnost ČEPS. Ta nic nevyrábí ani neprodává, stará se v podstatě hlavně o to, aby nenastal blackout. A proč je to tak důležité a zároveň tak komplikované? Představte si, že si chcete ráno uvařit čaj. Zapnete varnou konvici a ta začne odebírat elektřinu ze sítě. Kde byla ale elektřina předtím, než jsme konvici zapnuli? Elektřina nečekala ve varné konvici, ani v kabelu, ani ve vodičích. Dokonce ale ani ve vedení, v transformátorech nebo v elektrárně. Elektřina totiž neexistovala. A právě v ten moment, kdy varnou konvici zapneme, tak se musí v nějaké elektrárně úplně stejné množství elektřiny vyrobit. A jakmile se konvice vypne, sníží se v tu chvíli také výkon elektrárny. A to je také princip, proč se uvádí, že energetická soustava je po lidském mozku nejsložitější systém, který vůbec na světě existuje. Samozřejmě nemáme elektrárnu ke každé varné konvici. Sečteme celkovou aktuální spotřebu energie. Všechny konvice, všechna světla, počítače a továrny. Získáme tak celkové zatížení v zemi v daný moment. Tomu se musí přesně rovnat výroba elektřiny v elektrárnách. Máme stovky různých elektráren a všechny dohromady musí vyrábět přesně dané množství elektřiny, které se každý moment mění. Činnost vyvažování rovnováhy mezi zatížením a výkonem se nazývá regulace. A právě to má na starosti společnost ČEPS. To už je slušné městečko. Vidíme, že ve všech budovách se také už svítí. Spotřeba elektřiny se výrazně zvýšila a proto jsme museli postavit další elektrárnu. Máme zde klasickou akumulační elektrárnu, kterou známe jako vodní přehrada nebo nádrž. Funguje jednoduše tak, že do velkého potrubí vtéká voda. Ta roztáčí turbínu s generátorem, který vyrábí elektrickou energii. Dále je zde přečerpávací vodní elektrárna. Dvě přehrady jsou propojené potrubím, které ústí do takzvané reverzní turbíny. Ta funguje buď jako turbína a je roztáčena proudem vody, nebo jako čerpadlo. V tom případě čerpá vodu ze spodní nádrže do horní. Takže elektrárna buď elektřinu vyrábí, nebo naopak spotřebovává. Je vůbec možné, aby elektrárna víc elektřiny vyrobila, než spotřebuje? Není. To by bylo perpetuum mobile. Čerpání vody do vrchní nádrže spotřebuje daleko více energie, než kolik elektrárna dokáže vyrobit. Proč je ale tato elektrárna pro energetickou soustavu tak důležitá? A jak je možné, že elektrárna vykazuje zisk, i když víc elektřiny musí nakoupit, než kolik jí prodá? Ukážeme si to na grafu. Vidíme, jak se mění zatížení soustavy. Jaký je průběh aktuální spotřeby během jednoho konkrétního dne v České republice? Nejvyšší zatížení bylo v 18 hodin večer a nejnižší v noci. V době špičky, tedy nejvyšší spotřeby, je elektřina na trhu nejdražší. V ten moment se prodává elektřina za vysokou cenu. Naopak v noci bývá elektřina levná. Jednoduše prodáváme elektřinu za vysokou cenu a nakupujeme za nízkou. Proto může být elektrárna výnosná. Dokonce se může stát, že lze elektřinu koupit za zápornou cenu. Takový případ si ukážeme později na příkladu. Na Vltavské kaskádě přibyla další vodní nádrž. Také přibyly další budovy, paneláky, školy, obchody, továrny. Výrazně se tedy zvýšila spotřeba energie. Proto bude potřeba postavit elektrárnu, která vyrábí velké množství energie. Jaká to bude? Určitě jste si mysleli správně, že jaderná elektrárna.
Mnoho lidí se domnívá, že mrak, který stoupá z jaderné elektrárny, je kouř, smog nebo jiný škodlivý odpad. Jedná se ale o čistou páru, která vychází z chladicí věže. I v této elektrárně je cílem roztočit turbínu, která roztočí generátor. Jakmile probíhá jaderná reakce, palivové tyče v reaktoru se ohřívají a předávají teplo okolní vodě. Ta má teplotu nad 300 stupňů Celsia. Zajímavé je, že i přesto se nevypaří a zůstává stále v kapalném skupenství. Víte, jak je to možné? Je to kvůli vysokému tlaku. Se změnou tlaku se totiž mění bod varu. Horká voda ohřívá další jinou vodu v parogenerátoru. Z ní už vzniká pára, která roztáčí turbínu. Jakmile pára projde turbínou, je potřeba ji schladit a zkondenzovat. K tomu slouží potrubí, které přivádí studenou vodu z chladicí věže. Ohřátá voda se pak zpátky chladí. Jednotlivé okruhy vody či páry jsou oddělené, aby nedošlo k smíchání radioaktivní vody mimo vymezené území. Teď dávejte pozor. Zvýšily se napěťové hladiny vedení, přibyly další budovy a zase se zvýšila spotřeba elektřiny. Postavíme tedy další elektrárnu. Jaké další palivo můžeme využívat k výrobě elektřiny? Plyn je další u nás využívané palivo. Na obrázku jsme postavili novou paroplynovou elektrárnu. Nazývá se tak proto, že obsahuje dva typy turbín. Jedna funguje na páru, stejně jako v uhelné a jaderné elektrárně. Druhá turbína funguje podobně jako motor v letadle. Nyní si porovnáme čtyři druhy elektráren, které jsme zatím postavili, a to ze dvou hledisek. Z hlediska ekonomického a technického. Máme tu uhelnou, vodní, jadernou a plynovou elektrárnu. Kterou z těchto elektráren dokážeme najet neboli zapnout z nuly na maximum nejrychleji? Nejrychlejší bude určitě vodní, pak paroplynová, uhelná a nejpomalejší je jaderná. A dokázali byste si tipnout, jestli se jedná o vteřiny, minuty, hodiny nebo dny? Vodní elektrárna začne vyrábět své maximum během pár desítek vteřin. U paroplynové elektrárny je to pár desítek minut. Uhelná elektrárna trvá najet několik hodin a u jaderné se jedná o dny. Nyní si porovnáme provozní náklady těchto čtyř elektráren. Nejlevnější na provoz je vodní elektrárna. Dále to je jaderná elektrárna, pak uhelná a nejdražší je paroplynová. Jakou elektrárnu tedy budeme provozovat co nejvíce a co nejméně vypínat a zapínat? Jadernou elektrárnu, protože je dlouhé a drahé ji najet, ale jakmile vyrábí elektřinu, je poměrně levné ji provozovat. Jakou elektrárnu naopak budeme najíždět co nejméně a když to půjde, zase ji vypneme nebo snížíme výkon? Paroplynovou, ta je drahá na provoz a zároveň není nijak zvlášť náročné ji najet. Vodní elektrárny jsou specifické tím, že jsme limitovaní množstvím vody. Zároveň se hodně využívají k vyvažování rovnováhy mezi zatížením, aktuální spotřebou a výkonem, aktuální výrobou. Dokážeme tedy řídit tyto čtyři typy elektráren? Ano, i když všechno má svá specifika. Po roce 2002 jsme začali stavět další typy elektráren, jejichž výkon nejde tak jednoduše řídit. Jaké to jsou? Větrné a fotovoltaické elektrárny. Hlavní výhoda těchto elektráren je, že není potřeba spotřebovávat žádné palivo. Na obrázku je nyní vyvážená soustava. To znamená, že výkon elektráren odpovídá zatížení soustavy. Elektrárny vyrábí přesně tolik elektřiny, kolik spotřebováváme. Jak se ale situace změní, když začne svítit slunce a foukat vítr? Zvýší se celkový výkon v soustavě a aby nedošlo k přetížení, je nutné snížit výkon říditelných elektráren. Nejrychleji reagují vodní elektrárny. Ekonomicky je ale výhodnější snížit výkon plynových elektráren a uhelných elektráren. Nebo je také možné zvýšit spotřebu. Napadá vás, jaká elektrárna dokáže také spotřebovávat elektřinu? Je to přečerpávací vodní elektrárna. Právě tato situace, kdy je elektřiny v soustavě moc, může být moment, kdy elektrárna nakupuje elektřinu za zápornou cenu. Pomáhá totiž vyvážit soustavu tím, že čerpá vodu do horní nádrže a tím spotřebovává přebytečnou elektřinu. Když pak zase svítit přestane, zvýšíme opět výkon u uhelných a nakonec u paroplynových elektráren. Tato činnost se nazývá regulace soustavy, vyvažování mezi aktuální spotřebou a výrobou elektřiny. Děje se to každou minutu, sekundu.
i milisekundu. Kdyby bylo moc elektřiny v soustavě, bylo by vyšší napětí nebo frekvence. Mohly by se zničit stroje a elektronika. Přifázované motory například v továrnách by se točily jinak rychle a nastaly by velké komplikace. V krajní situaci hrozí, že nastane blackout. V posledních letech se řada evropských zemí přibližuje riziku blackoutu daleko častěji než dříve. Důvodem je právě čím dál náročnější možnost řízení soustavy. V České republice umíme zatím soustavu řídit dobře. Máme totiž vyvážený energetický mix. Elektrárny jsou nakombinované tak, že výhody a nevýhody různých druhů elektráren se dokáží navzájem vykompenzovat. Zatím bohužel neexistuje jediný, nejvhodnější zdroj elektrické energie. Jakmile se naučíme efektivně a ve velkém množství skladovat elektřinu, bude možné více využívat větrné a fotovoltaické elektrárny. Nyní je nutné doplňovat obnovitelné zdroje klasickými.